Jo. Tady mi naskočil nějaký okno, tak já to potvrdím, jo? Že asi mě to informuje, že se to nahrává. Tak. Ste to práve potvrdili. Je to OK? Ano. Tak pekný deň, alebo akúkoľvek čas dňa alebo noci máte, tí, ktorí to pozeráte. My sme tu v Coaching Plus s Ivanom Valkovičom a máme opäť hostia, ako pravidelne, tentokrát to je Jan Benda z Čiech. A my to máme väčšinou vo zvyku tak, že nepredstavujeme hostí my, ale že ich tak pozveme, aby oni povedali niečo o sebe, osobne, profesne, ako chcú. A aby sa tak vlastne uviedli alebo trochu predstavili tým ľuďom, ktorí to sledujú, ten náš rozhovor, tak vás k tomu pozývame aj vás, že povedzte niečo možno málo o sebe a aj o tej vašej profesionálnej ceste. Dobře, dobrý den, děkuji za pozvání. Něco o sobě. Jsem psycholog, psychoterapeut, mám asi 20-letou praxi, poslední zhruba 15 let funguji jako soukromý psychoterapeut. Ve svým přístupu, který jsem si vytvořil, vycházím původně ze satyterapie a jsem ovlivněný hodně terapií zaměřenou na emoce, emotion focus terapii a pesoboiden psychoterapii. To jsou takové zdroje, ze kterých čerpám. Považuji psychoterapii za takovou svoji hlavní činnost, která mě i nejvíc nějak osobně naplňuje a baví a dává mi smysl. Kromě toho funguji ještě taky jako lektor soft skills ve velkých korporacích a příležitostně i lektor kurzů pro veřejnost. Tolik asi krátce. Hej, stručně, jasně, výstižně. A mňa to tak zaujalo, keď ste rozprávali a budete rozprávať ďalej o tom svojom prístupe, alebo aj keď tak sledujem občas nejaké vaše videá na YouTube, alebo príspevky na konferenciách, ale možno ste povedali také dva z tých troch smerov, ktoré sú na Slovensku, lebo cez toho Laca Tymuláka to EFT tu poznáme, ale myslím si, že na Slovensku moc nie je známa satyterapia. A nie celkom si myslím, že ľudia na Slovensku poznajú Pesoboiden. A ak by ste ešte, kým prejdeme k tomu, ako ste vy vytvorili si tú vlastnú, ten vlastný koncept integra, tak ako ho integrujete, tie tri prístupy, tak možno, ak by ste trošku viac povedali niečo napríklad o tej satyterapii alebo o Pesoboiden, čím je to iné alebo špecifické? Dobře, já začnu tou satyterapií. To je směr, který vlastně vznikal někdy v 90. letech nebo v 80. 90. letech. Jeho tvůrcem je dneska bohužel už zesnulý Mirko Friba. To byl můj učitel v těch 90. letech. A on byl patřil takovým pionýrům, který vlastně objevili to, čemu se dneska říká mindfulness, všímavost. On sám léta cestoval do Indie, na Sri Lanku, meditoval, věnoval se tomu a byl vycvičený mimo jiný v psychoanalýze, byl to dokonce výcvikový psychoanalytik a měl kurzy focusingu, s Rogersem se setkal a tak dále. A vytvořil vlastní integrativní v podstatě přístup, který ale byl velmi inspirovaný tou jeho meditační zkušeností s tou všímavostí. Takže on to rozvíjel, v podstatě po revoluci se vrátil do Čech a působil tady především v Brně. Vlastně pod jeho vedením se tady uskutečnilo asi 6 nebo 7 tříletých výcviků v téhleté metodě. Jeden z nich jsem já absolvoval. No a později jsem stal buddhistickým mnichem a už se stáhnul z toho světského života a já jsem ho pak navštívil na Sri Lance a pobýval jsem tam nějakou dobu u něj jako buddhistický mnich. Takže to je vlastně metoda, která trošku předběhla svoji dobu. On tady vlastně v těch 90. letech vykládal o mindfulness, všímavosti. Ta společnost kolegů, terapeutů ještě o tom termínu moc nevěděla, bylo to něco úplně nového. Dneska je situace jiná, protože za těch uplynulých 20 let se z mindfulness roztrhl pytel, stal se z toho obrovský boom a těch přístupů dneska existuje celá řada, některé jsou velmi už známé a mají stovky publikací a nějakých výzkumů a tak dále. Satyterapie v tuhle chvíli, ten výcvik už asi 10 let neprobíhá, takže se zdá, že už je to vlastně historická záležitost. Nicméně pro mě je to jeden z důležitých zdrojů, který mě jako formoval v mých profesních začátcích.
Pokud jde o pesoboidem psychoterapii, tak to je přístup, vlastně, který vytvořil Albert Peso a Diana Boyden Peso, jsou to manželé, nebo Albert teda bohužel taky už zemřel ve stejném roce jako Mirko Friedba 2016. A oni byli původně vlastně výrazoví tanečníci, pracovali s vyjadřováním emocí pomocí tance, a jak víc a hloubš pronikali do toho, co se v nás vlastně skrývá za emoce, tak postupně se z nich stali psychoterapeuti a vytvořili vlastní metodu hodně zaměřenou na základní potřeby, které v nás jsou už někde od dětství. A ta metoda se rozšířila vlastně po celém světě. Dneska asi nevím v kolika zemích, ale v desítkách zemí existuje. Tak to byl taky další takový zdroj, který mě ovlivnil. Okay. A zároveň hovoríte, že to, tie výcviky alebo aj vzdelávanie, ktorým ste prešli, vás tak podnetilo asi aj z praxe prepojený s tými, že prax a výcviky vás podnetili vytvárať si taký vlastný spôsob niečoho integratívneho. Tak tomu rozumiem, keď hovoríte, že ste to tak zintegrovali. Jasně, já si trochu myslím, že vlastně velká část kolegů pracuje ve skutečnosti integrativně. Já jako neznám moc kolegů zkušenějších už, který mají nějakou praxi, který by se úplně čistě drželi jednoho jediného přístupu. Většina z nás je zvědavá a děláme si různé další kurzy, výcviky a pak z nich přinejmenším některé elementy používáme, pokud se nám zalíbí nebo se nám nějak osvědčí, takže podobně to dělám i já. Čerpám z různých zdrojů, které mě osloví, vyzkouším to, co funguje, tak toho se držím dál a rozvíjím to. Čiže je to taký ten asimilatívny integracionizmus, že si vlastne obohacujete to svoje portfólio terapeutické, o to, čo vám sedí alebo vás oslovuje. Ano, dalo by se říct, ale zároveň musím dodat, že já jsem takový analytik, že mě vždycky fascinovalo a zajímalo, že jsem chtěl porozumět tomu mechanismu psychoterapeutické změny. Chtěl jsem porozumět tomu, jednak etiologii nebo etiopatogenezi těch duševních poruch, jak vlastně vznikají, a taky tomu mechanismu, co vlastně v té psychoterapii děláme, že k té změně dojde. A s tím si lámu hlavou celých těch 20 let a myslím, že i to je jako důležitou součástí toho, že pak propojuju ty přístupy, protože vlastně rozeznávám v nich podobné principy, které někdy jsou trošku jinými termíny, jinými jmény, ale já hledám tu esenci, tu podstatu a to mě taky vlastně vede k tomu propojování. Čiže není to len technické, je to vlastně aj v té reflexii na té teoretické úrovni. OK, zaujímavé. Dobre, a teda v čom sú spoločné také tie princípy, alebo spomenuli ste ešte na emócie zameranú terapiu, že ako sa to vytvára tá vaša terapeutická identita v tom jedinečnom vašom prístupe integratívnom? Mě dovedla moje zkušenost i výcviky částečně k tomu, že jsem hodně vždycky dával důraz na emoce, zajímalo mě, co klienti prožívají, a to velmi specificky. Vlastně od začátku své kariéry jsem používal metodu focusing, což není jako samostatná psychoterapeutická metoda, jako velký výcvik, ale je to vlastně konkrétní technika, která je celkem rozšířená dneska ve světě taky. A pomocí toho focusingu jsem vlastně vždycky s těmi klienty pojmenovával, snažil se nějak jako pochopit, co přesně cítí v těch kritických okamžicích, který je nějakým způsobem trápí. Jo? Co je vlastně skryto třeba za úzkostí klienta, nebo co přesně prožívá, když prožívá depresi a tak dále. No a když jsem tohleto celý léta dělal, no tak jsem začal narážet na to, že se tam takový ty jádrový pocity, ke kterým se dostávám, vlastně pořád opakujou. Já jsem to nazýval především pocity nějaké jako nedostatečnosti, méněcenosti. Laco Timulák a Les Greenberg, se kterýma jsem se setkal ve výcviku, mají takovou terminologii, kde ještě odlišují takovou opuštěnost, osamělost.
a existenciální takovou hrůzu, takový ten existenciální strach. A myslím si, že jsem se s nima vlastně na tom shodnul, že ta moje zkušenost odpovídá tomuhle. Já teda ještě tam přidávám čtvrtou jistotý pocit, já tomu říkám neadekvátní vina. Takový pocit viny, který vlastně neodpovídá realitě, že se cítím zodpovědnej a provinilej vůči něčemu, co jsem vlastně vůbec nemohl ovlivnit, a přesto mám takový omnipotentní, tomu někdy říkám, pocit viny. Takže ta moje praxe mě vlastně vedla k tomu, že za mnohými symptomy, se kterýma klienti přicházejí, se někde v hloubi ukrývají tyhle pocity, často původně nějak jako neuvědomované, nepojmenované, nevyřčené. No a další věc je, že jsem samozřejmě zkoumala a nechal se i inspirovat, že mě zajímalo, kde se tyhle vlastně docela iracionální pocity berou, a tam, jak je asi obvyklý v mnoha dalších přístupech, vidím ty kořeny někde v dětství, ať už je to pesoboidní terapie nebo i emotion focus terapie. Myslím, že tam jsme taky jakoby ve shodě, že hledáme ty souvislosti někde v těch raných letech. A v rámci třeba pesoboidní já často se s těmi klienty právě do té historie vracím a vlastně pracuju s metodou, kterou můžeme označit jako metoda ideálních rodičů, že pracuju s tou představou, co oni by tenkrát, když byli ještě malými dětmi, potřebovali, aby se cítili dobře a aby v nich nevznikala ta osamělost, opuštěnost nebo pocit nedostatečnosti a podobně. Jasné. Čiže ten fokus je jednak na ty primárne emocionálne schémy a zároveň aj na tú biografickú skúsenosť, ako boli vytvárané alebo vytvorené. Áno. Na tie schémata, maladaptivní schémata sa tomu niekde říká, a vlastne i na nenaplnené potreby, na potreby, ktoré nebyly naplnené v té správnej době, dejme tomu do 6 let třeba nejvíc, kde vlastně tam vznikne nějaký deficit a my si pak neseme tu negativní zkušenost spojenou i s nějakými jádrovými přesvědčeními negativními po zbytek života v sobě, a vyžaduje to nějakou práci, není tak úplně jednoduchý to přeprogramovat nebo se toho nějak zbavit. Jasné, ok, ďaká. A v zásade odpovedáte, my väčšinou všetkým respondentom kladieme tri také kľúčové otázky. A tá prvá je, že ako vlastne chápe ten prístup, alebo teda ten človek, ktorý hovorí o tom prístupe, človeka a jeho utrpenia. Trochu vlastne odpovedáte na tú otázku. Možno ak chcete ešte niečo dodať k tomu, že ako sa pozeráte na človeka a vlastne aj na jeho utrpenie, s ktorým sa na nás obracia. Ja to možno ešte malinko skúsim rozvést. Jak jsem teda už naznačil, tak vidím vlastně kořeny většiny problémů, se kterými se jako terapeut setkávám, v nějakých nenaplněných potřebách v dětství. To, co bych ještě dodal, že vlastně ty pocity, o kterých jsem mluvil, pocit nedostatečnosti nebo studu, pocit opuštěnosti, osamělosti anebo existenciální hrůza, to jsou podle mě pocity, které jako velice úzce souvisí s nějakou naší identitou. Já většinou mluvím o narrativní identitě, takový ten příběh, který vlastně tvoří to naše já, který vyprávíme sami sobě, sami o sobě. A tam k tomu jako meditace ukazuje ještě zase zajímavý poznatky, protože v té meditaci člověk prokoukne, že neexistuje žádný neměný trvalý já, který by bylo pořád stejný. Že ta naše identita je velmi jako dynamická, neustále se proměňující, a jakýkoliv předpoklad, že já jsem nějaký, to už je jedno, jestli nedostatečný nebo třeba výborný, že jsem takovej pořád, konstantně a neměně, v té meditaci se ukazuje, že to je naprostá iluze, že tam není žádná entita. Takže to je další věc, která mě trošku ovlivňuje, že vlastně jsem si jistý, že nikdo na světě není méně cenej objektivně, trvalé a navždy.
Jo? A že teda je to jenom nějaké přesvědčení a už jenom to, když člověk prokoukne, že jedna věc je nějaké přesvědčení, nějaká myšlenka, domněnka, ale něco jiného je ta skutečná skutečnost, která je mnohem dynamičtější, tak to taky hraje roli v té vlastně změně. Na jednej strane ako keby tej narrativite, či už tej biografii alebo v tom self-koncepte venujete tomu pozornosť a na druhej strane to učenie sa meditácii vás vlastne priviedlo k tomu, že to je vlastne niečo, čo je vlastne konštrukt, ktorý sa dá meniť, zdá sa. Áno, je to vlastne, ako z pohľadu meditácie... To je vlastne iba vytvorený, hej? Áno, z pohľadu meditácie je to vlastne jenom koncept, je to jenom prázdny koncept, ktorý môže byť užitečný, ako v tom každodenním živote je užitečné mít nejaký příběh, nejaké sebepojetí a tak dále, ale v těchto případech, kdy se ukazuje, že řada lidí má tam nějaké přesvědčení o vlastní nedostatečnosti nebo nějaké defektivitě nebo něco podobného, tak tam vlastně změníme i ten příběh, jo? Že je tam, rozvíjíme to sebepřijetí a já tomu říkám soucit k sobě. K tomu těž může vlastně ta všímavá prax pomáhat. Ano, já považuji všímavost a právě dodávám k ní ještě ten soucit k sobě jako takový klíčový faktory, který podle mojí zkušenosti vlastně způsobují tu psychoterapeutickou změnu, že jedna věc je si všechny tyhle věci uvědomit. To znamená uvědomit si, že vlastně mám třeba ten pocit nedostatečnosti, uvědomit si, že tam je i skrytý nějaký přesvědčení, jo, že nejsem dost dobrý například a podobně. A další věc je, protože to uvědomění samo někdy proběhne v takovém jako záblesku, že člověk už to nějak jako kognitivně ví a přesto se to ale jako nějak nemění. A já jsem zjistil právě zase tou svojí praxí a zkušeností, že je potřeba rozvinout jako velmi specifický, laskavý, soucitný postoj k sobě, který akceptuje třeba ten pocit tak, jak je, že ho prostě mám, přestanu s ním jakkoliv bojovat, tak když dokážu ten pocit akceptovat, jakože že ho prostě mám, že to je realita, tak to vlastně ten pocit transformuje, zatímco jakýkoliv odpor, boj nebo snaha se tomu pocitu vyhnout je v konci konců jako kontraproduktivní a jenom udržuje tu symptomatiku. Znie to veľmi podobne na jednej strane, ako tak keď sa vždy rozprávam s ľuďmi, ktorí ako keby majú ten dotyk s tým konceptom všímavosti, tak teraz, keď na tom rozmýšľam, tak znie mi to hodne ako tá tretia vlna KBT, že Acceptance and Commitment Therapy alebo Compassionate, prístup taký so súcitom k sebe, že vlastne aj KBTčkari to objavili, že také existujú. Určite, ja si opravdu myslím, že všeobecne budoucnost psychoterapie je pravděpodobně nějaký integrace. Já jsem takový zvídavý, pořád čtu různé publikace, knihy ze všech právě možných oblastí, i třeba to acceptance and commitment terapie a dialektická behaviorální terapie a další, nebo schéma terapie samozřejmě, která je mi taky blízká. A zdá se mi, že vlastně jsou si čím dál podobnější ty přístupy, jo? Že i když navenek drží každý tu svoji značku a nějak se snaží asi hlídat kvalitu a samozřejmě výcvik a tak dál, tak ale ve skutečnosti se podobí. Já věřím, že postupně zjistíme všichni, že už ty rozdíly, které před 50 lety byly dramatické mezi psychodynamickými přístupy a kognitivně nebo behaviorálně zaměřenými přístupy. Dneska jsou ty rozdíly čím dál menší. Právě ta všímavost, která se stala součástí té třetí vlny KBT, myslím, že hodně přiblížila tu KBT vlastně těm humanistickým přístupům, který tohle obsahovali už dávno, akorát, že tomu říkali trošku jiným jménem. Já možná využiju té možnosti, že krátce ještě bych tady zpropagoval jednu práci kolegyně, kterou teďka obhajuji jako diplomku. Já jsem totiž přišel s tou myšlenkou, že všímavost a soucit ve skutečnosti rozvíjejí pravděpodobně všechny psychoterapeutické přístupy, i když nepoužívají ty termíny anebo nemají to v názvu, ale zjistil jsem, že existuje ve světě jenom málo studií,
který tohle zjišťovali, tak jsem inicioval diplomovou práci kolegyně, která na Horní palatě, což je takový tradiční psychoterapeutický pracoviště v Praze, který pracuje psychodynamicky, tak tam klientům, který absolvovali skupinovou terapii psychodynamicky zaměřenou, dala dotazníky na všímavost a soucit před absolvováním toho programu a po, a zjistila teda, že všímavost i soucit výrazně vzrostly, jo, je to asi o žádná celá 6 Kohenova D, takže tam je nějaký posun, přestože v těchto těch terapiích se o všímavosti ani o soucitu nemluví, ale nějak implicitně tam jsou a myslím si, že jsou ve skutečnosti v každý psychoterapii nějak obsažené. Jasno, to dává smysl. Dobré, trošku jste se už dotkli zmeny, ta druhá otázka, kterou kladieme, je, že keď sa rozprávame o tom prístupe, tak ako chápe zmenu a ako konceptualizuje zmenu, čo je dôležité, aké sú tie kľúčové faktory pri zmene. Napadá vás ešte niečo k tomu, čo by ste dodali? Lebo celý čas sa o tom rozprávame, hovoríme o tej transformácii toho emočného schému. Ja to ešte malinko skúsim doplniť. Jako z mého pohľadu vlastne, že jo, klienti mají celou řadu rôznych symptómov, ktorý je trápi. Když vlastně jim chci pomoct k té změně, tak v první řadě vždycky hledám nějaký, Leslie Greenberg by to asi označil jako primární pocit, jo, který je tam někde skrytý a který vlastně je takovým spouštěčem celého toho maladaptivního schématu, který obsahuje nějaký obranný mechanismy a který nefunguje vlastně úplně jako adaptivně a konstruktivně. Takže hledám tenhle ten pocit. No a ve finále jde o to ten pocit vlastně akceptovat, akorát, že vzhledem k tomu, že jsou to často pocity, které já je řadím do té kategorie sebevstavu, že vlastně je tam ta představa té identity nebo nějaký to jádrový přesvědčení, který se týká mojí vlastně identity, mojího já, tak tam jedna věc je prokouknout, že to je jenom nějaký přesvědčení, který jsem nabral někde, když jsem byl úplně malej a který už dávno neodpovídá, není důvod mu věřit a považovat ho za pravdu. A co tam z mýho pohledu vlastně pomáhá, je právě ten návrat do dětství, protože když jsme dospělí, tak my vlastně se k sobě, na sebe sama díváme takovým tím dospělým, relativně náročným a relativně emočně chladným a přístupem. A to tam moc nepomáhá, protože tyhle ty velice bolavý pocity vyžadujou obrazně řečeno opravdu takový jako vřelý obětí. A tam velmi pomáhá, když rozkryjeme ty kořeny, kde to vlastně vznikalo, když mi byly 4 nebo 6 nebo 9, tak to velmi pomáhá tomu, aby ten klient se podíval na ten svůj prožitek tím soucitným pohledem a aby si tak jako odpustil a podíval se na sebe s láskou, to velmi pomáhá té změně. Takže všímavost, uvědomění si a zaujetí toho láskyplného, soucitného, chápavícího postoje, to je vlastně jádro té změny z mého pohledu. Dobre, keď teda by sme sa pozreli, dajme tomu, na vaše nahrávky alebo na proces, možno sériu nejakých nahrávok, čo by sme videli možno v tej praxi, v praktickom konaní, v interakcii, v dialogoch s pacientmi, klientmi? Počul som, že používate rôzne stratégie, počul som, že aj vlastne, že z vašej praxe s fokusovaním alebo s focusingom džendlinovým a ste stretli a využívate ho v praxi. Počúvam o tej práci s týmito jadrovými maladaptívnymi schémami a emocionálnymi teda. Čo by sme videli? Že čím je to špecifické technicky, keď to poviem tak hlúbo technicky? Ja skúsim krátce predstaviť niektoré techniky, ktoré používam. Nejsou, jak nevytvořil som je ja, převzal som je teraz z tých prístupov, ze ktorých vlastne čerpám. Focusing je vlastně úplně to první, co dělám s každým klientem úplně automaticky, protože když vlastně hledám a pomáhám mu si uvědomit, co vlastně prožívá v nějakým tom kritickém okamžiku, který ho ke mně přivedl, tak to je to první. Někdy v těch jednoduchých případech už ten focusing sám má vlastně terapeutický efekt. Někdy už ten felt shift, jak by tomu
řekl Gendlin, jo, to porozumění vlastně způsobí tu změnu a úlevu. Takže v nějakých jako jednoduchých případech už ten samotný focusing může i stačit k tomu, aby se klientovi ulevilo jenom na základě toho, že si vlastně uvědomí, pochopí, co prožívá, přijme to a je to vyřízený. Ale takhle to většinou nebývá. U těch klientů je to trošku zapeklitější, takže tím pojmenováním to je začátek. Já potom používám, asi by se dalo říct, tři takové techniky nejčastěji. Jedna, nebo možná by se dali zjednodušit na dvě. Jo? Jedna vlastně je podobná jako v EFT, to znamená, je to nějaký dialog dvou židlí, bychom mohli říct. Já mám takovou svoji variantu, říkám tomu krocení démonů. Tam je trošku jemný rozdíl, že zatímco v té třeba EFT technice vlastně rozvíjíme soucit, dalo by se říct, k tomu vnitřnímu dítěti v nás, který můžeme takhle nazvat, tak v té mojí variantě, kterou jsem převzal od Mirka Friby, tam rozvíjíme soucit i k tomu obrannému mechanismu, jo, k tomu, protože on vznikl jako pokus o nějakou záchranu v době, kdy jsme byli malí a neměli jsme moc na výběr a tak dále. Takže tam je malá odlišnost, že vlastně soucítím i s tím obranným mechanismem a to umožňuje ten obranný mechanismus jako z díky odložit. Já vždycky říkám, že ty obranný mechanismy patří do síně slávy, protože jo, nebejt jich, tak Bůh ví, jak by to s náma vypadalo. V té době, když jsme byli malí, tak si zaslouží to svoji úctu, ale když jsme dospělí, tak už můžeme ty mechanismy odložit a využívat jiný copingový nebo zvládací strategie, než tehdy, když jsme byli odkázaní jenom sami na sebe a neměli jsme jiné možnosti. Takže jedna ta metoda je vlastně varianta dvou židlí, kdy klient vede dialog buď s nějakou svou externalizovanou částí, nebo s rodičem, často s matkou, s otcem a tak podobně. No a druhá metoda, už jsem ji zmínil, je vlastně imaginativní, kdy si s klientem velmi podrobně představujeme takzvaný ideální rodiče a jejich jako interakci s tím klientem, když byl ještě malým dítětem. To znamená, představujeme si velmi detailně, velmi barvitě, co přesně by potřeboval tenkrát, aby nemusel propadat pocitu opuštěnosti nebo nedostatečnosti, ale aby se cítil milovaný, akceptovaný, good enough a tak dále. Takže myslím si, že obě tyhle metody, i dvě židle, i metoda ideálních rodičů, vlastně využívají něco, čemu v neurovědách se říká rekonsolidace paměti, jo, že tam de facto ten klient nejprve znovu prožívá ten nepříjemný stav, ten nepříjemnou emoci a podle neurovědců se zdá, že to znovu prožívání jakoby odemkne v mozku nějaké okruhy, které jsou potom na nějakou dobu přístupné změně a je potřeba tam vstoupit vlastně s takovou korektivní zkušeností, kterou tam ten terapeut, to znamená já, hraju jako důležitou úlohu, protože tu korektivní zkušenost někdy klient má potíž objevit. On má vlastně potíž si představit a porozumět tomu, co by potřeboval. Takže tam ten terapeut je poměrně aktivní, zprostředuje tu korektivní zkušenost a pokud se to podaří, tak vlastně dojde jakoby k přepsání toho schématu a ze schématu maladaptivního se stane schéma adaptivnější. Je to zajímavé v tom, že to vlastně není klasický učení, kde by se to muselo mnohokrát opakovat, aby se ta paměťová stopa jakoby vytvořila a upevnila, ale tady se mu někdy stane, že i jedno sezení udělá jako velký efekt a najednou ta symptomatika vymizí a ten klient často ani neví, jak se to stalo a proč. Jo, to vím já, nebo mám proto nějakou teorii, nějaké vysvětlení. Ten klient jenom ví, že něco zažil na té terapii a od té doby najednou se v těch situacích typických, kde třeba se setkával s těmi svými symptomy, se cítí najednou jinak. Ne, oni tak aj referujú, tí klienti, že už dokážem toto a už viem byť so sebou súcitnejší, alebo už jo, viem jo, jo. Niečo, čo som nikdy nevedel, tými asertívny, dajme tomu. A áno, viem si predstaviť, že v tej časti veľmi zaujímavé tá práca s tou memory reconciliation, či ako to nazvať. Tak hej, má to aj schéma terapia,
Má to aj EFT a vlastne tie zážitky, kedy si transakčná analýza pracovala s tou transformáciou egostavov, to keby veľmi, veľmi zaujímavé, čo rozprávate, že ako v mnohých smeroch to nachádzame a nemusí to byť to opakované, nacvičované správanie k sebe alebo k druhým, že zaujímavá skúsenosť. Super, super. Takže toto je ten mechanizmus zmeny a vlastne hovoríte o tých troch technikách alebo možno nejakej sade, ktorú viete používať s tými pacientmi a s klientmi a vedie to k úzdrave alebo k liečbe. Tak? Tak, tak. Môžem sa spýtať, keď ste rozprávali, tak ma zaujímalo, že bežalo mi pár vecí. Bežalo mi, že dobré a toto je taký ako keby ideálny pacient, že ja poznám ideálnych pacientov, sú otvorení k zmene, ten odpor alebo tie obrany nie sú také ako keby strašne tvrdé, alebo tie traumy nie sú v zásade na úrovni nejakých ranných, ja neviem, tém vzťahovej väzby. Že rozmýšľam, že či inak, alebo že ako inak pracujete s rôznymi typmi ľudí alebo procesov, príklady na by si povedali štruktúru osobnosti, alebo možno, že nemusíme to patologizovať tých ľudí do nejakých osobnostných štruktúr, možno fakt, že len že s niektorými to ide ťažšie, s niektorými ľahšie. Ako pracujete vôbec s takými možno pacientmi, ktorí sú výzvou, aj symptomatológiou alebo klinickým obrazom? Máte rozdiely, alebo... Jasne. Ja nejak sa k tomu vyjádřím. Musím teda na úvod říct, že tím, že pracuju jako soukromý terapeut ve městě, kde není nás kolegů mnoho, tak mám ten luxus, že mám vlastně převis poptávky. Lidi tady schánějí horko těžko terapeuta a svým způsobem vzhledem k tomu převisu si trochu i jako vybírám ty klienty, který přijmu, který ne. A většina klientů, musím říct, se kterými se stávám, jsou jako velmi motivovaní. Že když jsem kdysi pracoval v nemocnici, tak se mi občas stávalo, že mi třeba kolegové psychiatři někoho poslali a ten člověk v podstatě neměl motivaci k nějaký psychoterapeutické práci, tak to byla velká dřina a bylo to náročné, to se mi teďka nestává. Většina těch lidí prostě chce na sobě pracovat, chce nějak se změnit. Asi bych zmínil možná dva typy takových klientů, kterými dávají trošku víc zabrat a musím s nima pracovat trošku jako pozvolněji, než to, co jsem tak zjednodušeně popsal. Jedna, to je celkem běžná skupina, já jim říkám myslivci, to jsou lidi, kteří vlastně přemýšlí pořád a jsou v té zóně toho myšlení v takovém nějakém bezpečí. A oni jsou vlastně nastavení a asi i očekávají, že budeme si spolu povídat a budeme analyzovat a přemýšlet. Jenomže já dneska už jsem přesvědčený o tom, že ta hlavní změna probíhá někde ve sféře těch emocí, že tam ta kognice v tom hraje jenom dílčí úlohu a nějaký jako kognitivní přestrukturování nebo přerámování jako má svůj efekt, ale není tak hluboký jako to, o čem jsem předtím mluvil. Takže s těmahle lidma mám trošku práci, je vlastně vůbec naučit, vůbec vnímat, že něco cítí a nějak tomu věnovat pozornost. Tak tam to je někdy celá série sezení, než se vůbec ten člověk dostane k tomu, aby rozeznal, že to, co si myslí a to, co cítí, jsou úplně odlišné věci a začal jakoby vnímat víc ty své pocity. To je ještě taková úsměvná kategorie lidí, z kterých je samozřejmě hodně, takže s tím ten začátek té terapie trvá trošičku díl, než se k těm pocitům pořádně dostaneme. Pak je teda kategorie třeba poruchy osobnosti. Já se s nima nesetkávám příliš často, ale občas ano, třeba hraniční porucha nebo tak. A tam ty zranění jejich jsou tak strašně bolaví, že to vyžaduje jako velkou trpělivost a velkou péči. A to, co jsem popsal předtím, že se může odehrát s trochou štěstí třeba i během jednoho sezení, tak tady je to většinou rozložené na mnohem delší čas. A vlastně se přibližujeme k těm pocitům velice opatrně,
A já musím tam dělat i takovou jako psychoedukaci, hodně i vlastně vysvětlovat těm lidem, co děláme, proč to děláme, vytvářet to bezpečí, aby věděli, že to, že se někdy dotkneme něčeho bolavého, že se to jakoby vyplatí, jo? Že to není něco špatného, že člověk jako najednou prožije bolest, který se snaží celou dobu vyhnout, ale že to může mít jako léčivý potenciál. Takže tam někdy to trvá trošku díl, ale i tam se nějak ta práce daří. Jo? Je to o důvěře a vytvoření takové klasické atmosféry a vztahu mezi terapeutem a klientem. OK, zaujímavé. Čiže viac spája s emóciami, alebo aj tak byť opatrnejší, citlivejší v tej interakcii, možno niekedy aj viac času, ktorý pre seba potrebujú tí klienti, pacienti. Já musím říct, že v tomhle mě ještě jako výrazně ovlivnil právě Laco Tymulák, protože já jsem s ním měl a spolu několika s dalšími kolegy celou dlouhou sérii supervizí a on vlastně sledoval videa práce mojí s klienty, kterou se mu prezentovala a komentovala, učil jsem se od něho, jak vlastně tohle ještě zefektivnit a on mě jako velmi důrazně tlačil k tomu, abych s klienty si moc nepovídal, ale za to jim vlastně je vedl k tomu prožívání, aby opravdu prožívali, protože tam se ta změna děje. Takže přesto, že mi ten přístup nebyl cizí, tak jsem se ještě trošku zefektivnil tu svoji práci a eliminoval mluvení a jako jdu víc tím směrem do toho prožitku. Ta terapia by mohla a mala být asi zážitková v zmysle dotyku s tou zkušeností. Minimálně nějaká její část. Já to povídání s klientem pořád považuji za důležitý právě, aby se vůbec vytvořil ten vztah, aby se vytvořila nějaká důvěra, aby ten klient, on většina klientů jsou lidi vzdělaný a oni jako chtějí i vědět, jo, co se děje, co budeme dělat, proč to děláme, jak by to mělo fungovat. Takže já jim ty informace taky dávám, ale jádro té změny je v tom prožitku. Jasné. Dobre. Ja sa možno oblúkom vrátim k tomu, že porozumel som, že vlastne tým, ako pracujete, tak si vlastne vytvárate vlastný spôsob práce, vlastný štýl a ste to vy vlastne, kto lieči alebo robí tú terapiu. Nie je to ten smer alebo prístup, ktorý robí tú terapiu. A na druhej strane rozmýšľam práve o tom, že ja sa väčšinou k koncu ľudí pýtam, že keď sa rozprávam s tými terapeutmi rôznych smerov, že alebo aký je výskum v tej metóde alebo modalite. A ja tak rozmýšľam, že či viete, že aké je výskum tých prístupov. Viem, že teda EFT je jedna z mála humanistických terapií, ktoré sú vlastne evidence-based na úzkosť a na depresiu, dajme tomu. A o PESO Boyden alebo o SATI terapii skôr neviem. To KBT samozrejme výskumy má aj to. Jasne. SATI terapie je jako taková, tam o žádném jako vědeckém velkém výzkumu nevím, snad s výjimkou nějakých diplomových prací, ale to asi nestojí za řeč. Dalo by se odvolat teda na výzkumy mindfulness, protože ty samozřejmě dneska jich je velká spousta, ať už jsou to dotazníková různá šetření, ale i co mě hodně zajímá, jsou ty neurovědecké studie, kterých jako přibývá a to hodně sleduju a kolem té všímavosti tam je spousta zajímavých jako zjištění. Takže to by bylo k té všímavosti. EFT, ta je evidence-based, tam těch výzkumů je opravdu docela dost a taky jsem jako nadšeným čtenářem tohodle. Pokud jde o PESO Boyden, tam něco málo proběhlo. Dokonce v Praze, když byl Albert PESO v Praze, tak proběhla neurovědecká právě studie s profesorem Horáčkem. Ten článek byl publikovaný vlastně, kdy Albert prováděl, on tomu říkal struktura, jo, ta práce s klientem, tak vlastně v rámci struktury pracoval s klientem a ten klient měl na hlavě nějaká ty čidla nebo co a publikovali, tam byla viditelná teda nějaká změna. Ale pod PESO je opravdu patří k těm humanistickým přístupům, který obecně těch výzkumů mají výrazně méně než ta KBT tradice. Je to škoda,
Na druhou stranu to i chápu, jak říkám, já věřím v nějakou integraci, protože dneska ta současná KBT, mně přijde, že už vlastně mluví skoro tím humanistickým jazykem. Jo? Takže díky KBT pravděpodobně ty výzkumy vlastně ověří i ty různé teorie a koncepty, které tradičně byly součástí humanistických přístupů, ale ty hold si nedali tu práci, že by to tak ověřovali vědeckými metodami. A čo vzdelávanie? Ja teda som tak značením si všimol, že ste pozvali kolegov zo Slovinska a dúfam, že tá korona dovolí a prídem na ten workshop, ale aké je vlastne vzdelávanie? Spomenul si, že sototerapia vlastne prebehlo niekoľko behov, viem o tom vzdelávaní VFT, asi aj to PESO má vzdelávanie. Viete o nejakých trendoch v oblasti vzdelávania alebo o tom, že ako ten, možno aj ten jedinečný váš prístup šírite ďalej, že... Jasne, ja musím říct, že od té doby, ja som vlastne v poslední fázi satyterapie byl začínajícím výcvikovým lektorem a spolu s kolegy jsem byl jedním z lektorů, který jsme vedli tříletý výcvik satyterapie. To skončilo a od té doby vlastně dostávám poptávku od kolegů a chtějí po mně, abych teda to, co jsem nějak se naučil, nebo tu metodu, i včetně těch satyterapeutických postupů, abych předával. Takže vlastně přemýšlím a nějak se to tak ve mně klube, že bych asi mohl vytvořit, nejsem si jistý, jestli vytvořím nebo povedu nějaký pětiletý výcvik, ale něco kratšího si dovedu představit, třeba roční nebo dvouletý výcvik. Mezitím jsem nicméně objevil právě kolegy ve Slovinsku Mašu a Gregora Žvelce, který naprosto nezávisle vlastně vypracovali vlastní integrativní přístup, který ale je velmi podobný tomu, k němuž jsem dospěl já. Nějak tak jako nezávisle jsme čerpali asi z podobných zdrojů a ta jejich knížka, když jsem ji četl, tak mi to přišlo, že to, co jsem napsal před 2 lety, knížka Všímavá se soucit se sebou, popisuje vlastně něco velice podobného, co Máša s Gregorem, tak jsem je pozval, doufám taky, že se workshop uskuteční, v tuhle chvíli je teda plně obsazený už a jsou tam přihlášený zajímaví kolegové, tak se docela těším, že se sejdeme v září, doufám, že to klapne, že to korona nějak nezhatí. A mám v úmyslu i s tím Gregorem a s Mášou se jako pobavit o nějakých možnostech nějakého propojení, protože ty naše přístupy jsou fakt podobný. Nedokážu v tuhle chvíli ještě říct, co z toho vznikne, nebo jestli něco vznikne, jo, jestli jenom o sobě budeme navzájem vědět a budeme vědět, že vlastně praktikujeme velice podobný přístup, nebo se dohodneme na nějaký třeba blížší spolupráci, ale je možný, pokud nás budou poslouchat i nějací kolegové a chtěli by se vzdělávat, tak v tuhle chvíli sledujte facebookové stránky mindfulness.cz, protože pravděpodobně s Gregorem a s Mášou ještě naplánují nějaký další jejich kurzy v Čechách, takže bude možný se na ně přihlásit. Časem možná nabídnu i něco já sám spolu s kolegyní Veronikou Nevolovou, která vedla několik satyterapeutických komunit, se domlouváme, že teda něco bychom asi vytvořili, protože poptávka je a asi máme už co nabídnout po 20 letech práce, už člověk může nějaké zkušenosti předávat. No. Ivan, keď nás tak počúvaš, čo ťa napadá? Čím by si, či už nejaká otázka, komentár? Nemám. A ako sa ti to počúva, tento rozhovor? Ja si pravda, čo povedal pán doktor, že dneska každý už má svoj smer a poprípadne existuje kombinácia každého smeru s každým iným. Ja tak dúfam, len teda môj názor. To bola taká Rogersova vízia, nie? Že áno, že sa to všetko spojí. Starý Rogerian, naplňa sa tvoja vízia, alebo teda jeho. Jeho, ale aj moja, ja som s tým statočnený. Okay. Dobre, čo dodať? Myslím, že my sme prešli tie otázky. Čo vás napadá, Jan, čo by ste tak chceli možno ešte k záveru, buď z toho, čo sme nespomenuli a zdá sa vám to dôležité? Ja možno ako k záveru, co bych tady asi zmínil, že nějak ta moje zkušenost mě hodně dovedla k tomu soucitu, jo? Že teď se mluví hodně o mindfulness, toho se stal opravdu boom,
Já vnímám ten soucit k sobě a soucit k druhým jako vlastně součást té všímavosti, ale v té vlastní praxi terapeutické mně přijde, že vlastně ta největší práce je právě s rozvinutím tohletoho postoje. Jo, že kdyby šlo o nějaké jako čisté uvědomění technické, tak to by se asi dalo zprostředkovat klientům docela rychle. Ale tam je problém v tom, že u těch bolavých emocí my si to sice třeba prchavě uvědomíme, ale automaticky tam nastupuje odpor, jo, snaha to potlačit, vyhnout se, utíct před tím. A s tím je vlastně největší práce a tam naučit se ten pocit obrazně řečeno obejmout, akceptovat nebo se soucitem k němu přistoupit, tak to si myslím, že je to jádro. A myslím si, a to bych tady asi na závěr nějak chtěl vyslovit, že soucit má v psychoterapii ještě jako velkou budoucnost. Že tak, jak se dneska mluví o mindfulness, tak si myslím, že bude se za 10 let mluvit o soucitu, že to bude takový jako slovo skloňovaný ze všech stran v oblasti psychoterapie a že vlastně je to něco, kde máme tady u nás na západě, kde žijeme ve střední Evropě, velký deficit, že vyrůstáme v prostředí, kde ta vřelost chybí. Možná nejenom proto, že ty rodiče by byli tak chladní, ale třeba i proto, že nejsou doma, že jsou pořád v práci a ty děti prostě nezažívají to emoční, co potřebujou. Tak si myslím, že ze soucitu se stane velký téma a doufám, že se bude šířit i v České republice a na Slovensku. Predsa mi ešte niečo napadlo. Aj si to vlastne spomenul, že keď ste sa učili toho Mirka Fribu, on bol teda buddhistický mních, že ste vlastne boli aj u ňoho na Sri Lanke. Rozmýšľam nad tým, že do akej miery tú vašu prax ovplyvňuje, ja neviem, buddhizmus alebo spirituálna tradícia. A v akej miere je to tam potom prítomné, či je to skôr osobné, alebo to aj prinášate do tých interakcií s ľuďmi? Určite mňa to ovlivňuje. Ja musím říct, že som ako mnoho let som si vlastne vyjasňoval, co je cílem meditace a co je cílem psychoterapie, protože ty cíle ve skutečnosti nejsou stejný. Jo. Ta buddhistická meditace v tom původním pojetí, vypasaná mindfulness, meditace. Jejím cílem je, na jednu stranu ono to zní podobně, jako vymanění se ze všech forem trápení a tak dále, ale ta cesta je trošku jiná. Jde tam právě o prokouknutí mimo jiný toho, že neexistuje nějaký trvalý já, že všechno je pomíjivý a tak dále. Člověk touhle cestou, když kráčí v té meditaci, tak zažije něco, čemu se říká neduální vědomí a to má potom docela výrazný a trvalý efekt na osobnost. Něco se tam v té osobnosti jakoby hne a má to hmatatelný dopady v té každodenní realitě. Ale ne úplně takový, aby to postihlo všechno, co řeší psychoterapie. Některé ty maladaptivní schémata zůstávají funkční a fungují byť možná v oslabené formě i dál. A ta psychoterapie vlastně cílí trošku někam jinam. Ta psychoterapie pracuje, dalo by se říct, s těmi obsahy. Jo, třeba ty přesvědčení, jo, že jsem nedostatečný, to je vlastně myšlenka, to je nějaký obsah. A v té psychoterapii my pracujeme s tím obsahem. Zatímco ta meditace vlastně abstrahuje od toho obsahu. Je to takový fenomenologický přístup, který vnímá ten obsah jenom jako pouhou myšlenku. Nezajímá nás ten obsah a míří někam za tu myšlenku. Takže mě ovlivnila meditace, ovlivnila mě všímavost a v tuhle chvíli myslím, že už jsem se zorientoval v tom, že tyhle dvě metody se můžou vzájemně doplňovat, že se můžou obohacovat, ale zároveň meditace si myslím, že nenahrazuje psychoterapii a že přístupy, které by pouze spoléhaly na samotnou meditaci, tak by jsem to viděl jako skepticky, že můžou využít meditaci jako jednu z technik v nějakým širším terapeutickým kontextu, v nějakým rámci, tak jako to dělá třeba acceptance and commitment terapie nebo dialektická behaviorální terapie. Ale nemyslím si, že samotná meditace by vyřešila všechny psychologické, vztahové, osobní problémy, které jako máme.
Takže mě zajímá to propojování, zajímá mě, kde jsou průsečíky, ale taky to vyjasňování, která metoda je dobrá na co, k čemu vede meditace, k čemu vede psychoterapie. A přijde mi, že mě osobně zajímá ten rozvoj jakoby v obou dimenzích. I v tom rozvoji té osobnosti, v tom léčení těch dětských zranění a tak dále, tak potom i v tom transpersonálním vývoji, kde vlastně přesahujeme to naše běžné ego a dotýkáme se nějakého absolutna nebo tak něco. Ok, děka. Já myslím, že to bychom mohli skončit. Byla pěkná myšlenka na závěr. Tak děka za váš čas. Já to tu zastavím v tomto okamihu, to nahrávání. Ok, děkuji za pozvání. Díky.